za chvilku, úplně zapadnou oči. No, Emi, tak jsi se nevyspala. A co kdyby jsi šla do postele? Ale už zase, no já myslím, že budu muset. No, tak si na chvilku, lehni, vždyť to není špatný se pořádně vyspat. A až se zbudíš, tak budeš krásně odpočinutá. Mami, ale ještě jedna věc, jinak nemůžu spát. Není ti teplo? Potřebuješ nějakou panenku nebo pusu? Jo, pusu, ale ne od tebe, ale od Juliana. No, tak to nevím, jestli ho tedy přesvědčím, aby to udělal. Měla už by prostě jenom spát. Juliane, mohl bys pro mě něco udělat? Mami, takhle se připlížit. A vůbec, nemáš se co koukat, co hraju. Emma nemůže spát a ona si přála, jestli bys jí nedal pusu na dobrou noc. Mami, to je práce dospěláku, já jsem jenom dítě. Ale ty by si mi udělal opravdu velkou službu. Ona prostě nechce nic jiného než pusu od tebe. No, ale nebude to zadarmo. No, dobře, Juliane. Tak můžeš o hodinu dvě sledovat televizi. No, dobře teda, to zní dobře. Tak a teď pusa. A ty jsi jedla česnek? No jasně, aby nepřišli upíři. Jedla jsem spoustu česneku. No tak to teda nepůjde. Mami, to byla hrůza. Ale teď nebudu moc koukat na telku. Ale Juliane, prosím tě, teď je to jenom česnek. No, budu asi potřebovat pomoc od Hanky. Juliane, a co mám teda dělat já? Jak ti u toho mám pomoct? No, Eva hrozně smrdí a někdo jí musí dát pusu. Emo, ty musíš přestat jíst ten česnek, akorát hrozně smrdíš a stejně to nic nepřinese. A jestli chceš pusu od Juliana a nic jiného si nepřeješ, tak musíš přestat s tím česnekem prostě. A ještě ti z toho vypadají zuby, ale já mám ještě mlíčňáky, takže mi nerostou nový. Hanka to nezvládne, budu potřebovat nějaký nový plán. Pozor, ale Emo, když někomu takhle smrdí z pusy a nepoužívá ústní vodu a dá mu někdo jiný pusu, tak potom bude mít spoustu dětí. Co to říkáš, Juliane, že jako někdo otěhotní, když nepoužívá ústní vodu? No, mě nic jiného prostě nenapadlo a já potřebuju tu hodinu před telkou. No dobře, tak já si teda ty zuby vyčistím a použiju i ústní vodu. A pak už potom česneku teda cítit nebudu a spoustu dětí mít nechci. No já myslím, že to vyšlo. Teď si musím jenom rozmyslet, co udělám potom. Že tomu Emma opravdu věřila? Taková blbost. No ale kdyby jsem to řekla někomu ve škole, tak to by byl pěkný chaos. Podívej, tamhle je Hanka. Jestli je na nás ještě naštvaná kvůli Filipovi? Já myslím, že ne, na to už zapomněla, ne? Ahoj, děcka, tak co? No, dobrý, chtěli jsme se ti omluvit, že jsme tě zavřeli s Filipem v té skříni, ale to je jedno. Filip taky říkal, že se prostě o tom nebudem bavit. To je takový docela trapas, já vůbec nevím, co nás to napadlo. Ale zapomeňte na to. A ty už zvonila, tak si pospěšte. Hanko, a ten učitel tu ještě není, ale můžeme si ještě něco vysvětlit? Ne, nic se nestalo, Filipe, nemusíme se o něčem bavit. No, já jsem ti chtěl dát pusu, ale já jsem to prostě nezvládl. Cože? Tady se jedná o pusinkování? No, Filipe, já nevím, jestli jsem s tou chtěla líbat. A oni jsou zase v tom rozhovoru? A vůbec si nevšim, že to je učitel. A zase tady to. Hrdličkování, už jsem vám to říkal minule. Promiňte, pane učiteli, to je všechno moje vina. Já jsem s tím hovorem začal. Tak a začneme domácími úkoly. Já to tady začnu psát na tabuli, kde jsme skončili minule. Nechci se míchat do privátních hovorů, ale musím ti něco říct. Cože, o čem to mluvíš? Ty jsi poslouchala? No, tak něco jsem tak slyšela, no. A ty jsi ale použil při tom pusinkování ústní vodu, ne? Ty myslíš, že mi smrdí z pusy? Já jsem ji ještě pusu nedal. No tak to můžeš být rád, protože
Když nepoužiješ ústní vodu, tak může člověk otěhotnět. Hej, vy dva, teď už ale ticho. To snad není možné, Hronio. Ty znáš, že by si měla dávat pozor. Cože? Že se má z pusinkování otěhotnět? No, Filipe, ty si tu pusu nejdřív musíš vydezinfikovat, jinak člověk opravdu otěhotní. Tak proto ta ústní voda. Hanko, co je, Filipe? Teď nás napomínali, teď buď ticho. A když jsi byla s Davidem, vy jste se pusinkovali, ne? Co to je za otázku? To tě nemá co zajímat. Hanko, tohle bylo první varování. No, jedná se o to, že člověk může otěhotnět z pusinkování, pokud si nevydezinfikuje pusu. Ale něco takového přece vůbec není pravda. Tak a teď za dveře, už je tady nechci. Hanko, to je líto, to je moje vina, neměla jsem se s tebou povídat. Pane Hrubý, ale já budu teď opravdu poslouchat a přestanu mluvit. Ne, teď půjdeš do kanceláře k paní Mile, já už je ve vyučování tady nechci. Já jsem úplně zmatená, co to Filip vyprávěl, že se otěhotní po pusinkování. Tak, teď už je tu pěkný klid a můžeme konečně začít s matikou. To mě vůbec nezajímá, zajímalo by mě, co je s Filipem a s Hankou. No, co se děje, Hanko, proč tu takhle sedíš? No, já mám otázku, paní Mila, o těhotenství, jak dlouho to trvá? No, to je opravdu zajímavá otázka, 9 měsíců. No, jen tak se ptám, mě to prostě tak teď zajímalo. Ale vždyť vy máte ještě dneska biologii, tak proč se nezeptáš na té hodině přírodopisu? To je pravda, tam bych se mohla zeptat. No, tak podívej, máte to tady na rozvrhu, tak se můžeš na všechno zeptat tam. Já jsem tu jenom sekretářka. Tak Hanko, snad jsi si aspoň napsala ten domácí úkol. A děkuji, pane Hrubý, že můžu jít zpátky do třídy. Musím si ještě promluvit s Davidem. Tak všichni odevzdejte ty úlohy a příště tady bude úplně ticho. Hanko, my jsme vždycky o přestávce společně, ne? Jo, můžeme být spolu potom. Já se jdu potkat s Davidem. Cože? David, Filip, to je furt něco. Co je, Hanko? Co potřebuješ? No, já jsem něco slyšela, že se může z pusinkování otěhotnět. Cože? Něco takového jsem teda neslyšela, taková blbost. No, já jsem tomu taky nevěřila, ale už jsme se někdy pusinkovali. Ale prosím tě, na základce toho se neotěhotní. A Davide, já tomu taky nevěřím, ale nejsem si jiná. Jistá, neměli bychom to nějak zjistit? Co se tam děje? Hanka a David se hádají? No vypadá to tak. Myslíš, že se dají zase dohromady? No tak já nevím. A já myslím, že Hanka a Filip pasují líp dohromady. No tak já nevím, odkud to mám. Prostě jsem to slyšela nebo četla, já nevím. Aha, no tak díky za tu informaci, ale něco takového jsem teda neslyšel. Víš co, Davide, já se radši zeptám u paní učitelky. Myslím, že se mě snažil jen někdo vypéct. No, kdo to vůbec vyprávil? Určitě Ronja, viď? Tak, vítejte na hodině přírodopisu. Já doufám, že si ještě pamatujete na naši poslední hodinu. Jedná se o orgány a kosti. No, tak je to aspoň lepší než ty žáby, co jsme měli minule. A já mám ještě jednu otázku, než začneme. Odkud jsou děti? No, tak ty si teda jdeš ale přímo k věci. A neděli se to už na základní škole? No, tak já to klidně vysvětlím. No, tak to jsem tedy napjatá. Tak povídej. A když se někdo pusinkuje a nepoužije ústní vodu, tak otěhotní. A odkud máš něco takového? To je pěkná hloupost. No, já jsem taky něco takového slyšela, to bylo v nějakém časopise. Děti, prosím vás, já jsem tady už dlouho učitelkou a tohle je opravdu mýtus. To jsem si mohla myslet. Zase mě někdo táhal za nos. Tak, tohle téma tady nebylo dneska na plánu, ale tohle je opravdu jenom povídačka. Tak já myslím, že to mělo něco, co dělat
čištěním zubů. Tak, já mám vyčištěný zuby i ústní vodu. A už mi dáš tu pusu? Ne, Evo, já to prostě nezvládnu, ty pořád ještě hrozně smrdíš. Tak, já jsem to zvládl přece jenom. Tak, Hanko, a jsi se mnou ještě koukat na telku? Můžeš? A co, kdyby teď Ema otěhotněla? Ne, Emo, neboj se nic, z pusinkování člověk nemůže otěhotnět. Tady máš ještě jednu ode mě. A mně je jedno, jak smrdíš, já jsem prostě tvoje ségra. To já jsem jenom Juliana chtěla napálit. Já jsem od ní pusu nechtěla, jenom jsem naschvál snědla takovou spoustu česneku, aby on mi tu pusu musel dát.